sem, spodní sem ručička je zatočení. Ramena nahoru a dozadu a do šířky. Vydechneme hrudní. Pozor, nehrbíme se, dáme pak stolnou dozadu. Zadeček malinko podsadíme. A pozor, co dělá naše brada. Brada není nahoru, je malinko zasazená. Krásně, vydechni. To dýcháme pouze čím? Nosem. Takže 3, 4 a nádech. Výdech a 4, nádech. Výdech. Dáme ruce dolů a to samé nádechnu. Krásně postavené tělo. Takže dáme ruce tady podle těla a teď uděláme na 3 doby. Nádechneme, že povedeme ruce. Na 2 doby je tam necháme a na 4 doby půjdeme dolů. To je nový pro vás. Raz, 2, 3, pauza, pauza, výdech. Raz, 2, 3, 4. Emi, protáhni lokty. Rovný pravítka. Raz, 2, 3, 4. Pauza, pauza, výdech. Neslyším výdechy a nádechy. A je to jemný. Tím pokrčím kolena a já si úplně, pojď koukej na mě nejdřív, úplně si do toho takhle povolím. To znamená, že ruce mám uvolněný na zemi. A najdu si střed osy v této poloze. Položit dlaně, jako kdybychom dělali stopy do země, položit plný dlaně na zem, na ten kobereček. A potom zastrčíš bříško a vytahuješ nahoru. Takže jako kdybychom se malinko jemně jsme hmota pracující, která jde do země. Ano. Budeme si rukama a nohama. Ano, a zkusíme si v tom lehce zakolíbat. Jak jsme dělali prkno v ose, tak lehce vpřed a lehce vzad na nohy a uvolněná hlava. Jenom si to tam najděte. Ano, a pojďme. Ruce vpřed a pořádně procvičíme prsty. Silou a jemňouce promasíru spánky. 2 prsty. Jemně. Umíme to tlakem. Je potřeba tam vyvinout tlak v prstech. No dobře, aha, dobře. To je vidět. Aha. Krásný, hezky se to masíruje. A pojď tady, když jsme tady u vlasů, na koření vlasů, tak pojďme tam, kde nám rostou vlasy. Ruce a stojíme a nehybeme se. Dajte si svým příklad. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, položím dlaně, malinko se přesunu dopředu, jenom malinko dozadu a roluju nahoru. Hlavičku zase bradu a spodní bříško, zadeček, rolujeme. 5, 6, 7, zvedneme ruce a chodím. Dlaněma dělej stopy, víš, že to máte stěny. OK, a na zem. Na zem. Zůstaň na zemi, nepodrž. Spustí kolena nekrčí. A jdem nahoru. Pojďme, dáme si ruce na uši. Pusa k sobě na ty. A naše páteř, vidíme to? Nový ne, to je jasný. Tady. Tak snad nemusíme vidět, stačí jenom kousíček plamínku. Jdeme si na svíčku a počítáme. Raz.
OK. Propíchnem mrak a prší. Pozor, je to masáž. Tady, pojď. Přilev zadeček, přilev zadeček, přilev zadeček, zadeček. Pojď. A naspátek. Ono to je těžký břišní, co našel packy naspátek. OK. Vezmu ruce znovu, naberu vodu, kluci super, jak už máme to pohodlný, Davídku, pojď. Remenem hlavy na koberc. A vydrž. Otevřeme mističku a koukneme. A vyvěříme andělky, tak prosím, jak se na to. Tady za ní spojíme to znovu k sobě. Malinko se doplníme. A teď pojďte. A už nejsi špatně, vidíš to? To není prkno. Zadeček. Pevný víc. Stále prkno. Jenom pracuji s podlahou. Vidíte to? Je prkno nebo není? Ne. Máš mít ruce. Tak, a pak k sobě. Je to těžší, ještě na tom budeme pracovat. Pokud ho podpoříme, že ho dáme prdnout. OK. Zlomilo se to. Takže neboj. Pevně chodidlo na zemi a kolena neboj. Neboj se, jak je pořád nevidím. Obavy tady máme, viď? Obavy. Budeme si spadne. Zboveři, tak jo, nemusí se bát, já jsem tady pro tebe, jo? Už máš prolomený zadeček, stáhni ho. Ono to není jednoduchý. Stáhneme bříško, spodní bříško. Dělej to. A zase jdeme na dolů. Ale máš to. Ruku na to a zase jdeme. Ty nohy k sobě. Stahuj ty ramena dolů. A. Lotosový květ v češtině. To znamená, že to je tento plný. A my si říkáme velrybí, aby to bylo zábavnější. Protože potom, až si dokážeme udělat tohle. Takhle. Krásně. Ne, jsem takhle ryba. To je velryba. O, jako velryba. Vesnička velryba. Super. Zkusy tam tamhle mají krásně, holky to mají. Tak. Ještě, protahujte. Pojďme to držet. Než vás natočím. Holky to mají nádherný. Šup. A zkuste vykolat hlavu mezi ruce. Tak, luxus.